down the street. I look and there goes Jenny. Ty dobře víš, kdo jsem. A nebo jsi jich oklamal tolik, že už ani nevíš, jak smí utek s penězma. Ale počkej, zlaté stránky jsou teď na internetu. V největší databázi ověřených kontaktů najdeš teď i toho, koho bys nečekal. Staň se specialistou na kontakty a vyhraj 1000 korun každou hodinu.